Evropská unie schválila v rámci Green Dealu další ekonomicky likvidační opatření pro Českou republiku a její občany, které ještě více rapidně zdraží bydlení. Rada Evropské unie schválila v minulém týdnu směrnici o povinném zateplování budov, která v blízké budoucnosti zásadně a negativně ovlivní životy občanů evropských zemí. Konkrétně se jedná o tzv. Projekt zelených budov skrze směrnici Evropské unie o energetické náročnosti ve stavebnictví, která vyžaduje, aby nové soukromé budovy měly od roku 2030 nulové emise a veřejné budovy dokonce již od roku 2028. Od roku 2040 by se podle tohoto plánu měly úplně přestat používat kotle na fosilní paliva, přičemž už od roku 2025 bude zakázáno na tyto kotle poskytovat dotace. Při závěrečném hlasování se pouze dva státy, Maďarsko a Itálie, postavili proti. Zástupce české Fialovy vládní pětikoalice se opět nesmyslně a alibisticky zdržel. Fialova vláda tak přes předvolební sliby na půdě orgánů EU vůbec nevystupuje a nehlasuje proti nesmyslným opatřením Green Dealu Evropské unie a naopak umožňuje jejich hladké přijímání a schvalování. Před několika týdny již tuto směrnici schválil i Evropský parlament, takže definitivně vstoupí v platnost a její aplikace se stane pro členské státy povinnou. Pro Českou republiku a české občany jde doslova o katastrofální záležitost. 3/4 rodinných domů, tedy zhruba 700 tisíc nemovitostí, postavených v České republice před rokem 1980, nejsou dosud zatepleny. U bytových domů by bylo nutné zateplit polovinu z nich, to znamená zhruba 100 tisíc budov. Tato nesmyslná a nebezpečná směrnice Evropské unie povede k rapidnímu zhoršení už tak velmi špatné dostupnosti bydlení v České republice a k dalšímu významnému zdražení vlastnického i nájemního bydlení. K dosažení cíle tzv. Energetické neutrality stanoví tato směrnice pro členské státy řadu závazných cílů. Patří mezi ně snížení průměrné spotřeby energie v obytných budovách, povinná renovace energeticky nejnáročnějších budov a zavedení nulové emisní normy u všech nově budovaných staveb. Směrnice rovněž vyžaduje povinnou instalaci solárních panelů na nových budovách, na stávajících veřejných budovách a na budovách s nebytovými prostory. Z hlediska České republiky jde o doslova ekonomicky likvidační opatření. V červnových volbách do Evropského parlamentu tak půjde mimo jiné i o to, aby se v něm ustavila taková poslanecká většina, která bude mít dostatečnou sílu normy tohoto typu zrušit. Hnutí SPD a naše evropské partnerské strany jsou skupení Identita a demokracie. V tom případě silné voličské podpory mohou hrát důležitou roli.